Brano, dobra. Tavar umě, umě. Já jsem výsledky doprava, Lukáč. To beru jako video. Pravá noha modrá. Levá ruka červená. Levá ruka červená. Levá ruka červená. Tady to je docela hodně ústí. Tak točím. Pravá noha žlutá. Já si budu hodně bohatý, mě napad takový dobrý nápad. Co? Já vím, co tě napadá. Ale to je dobrý nápad, protože já mám člověka, který má kameru. Počkej, tak já to budu dbát. Jo, levá ruka modrá. To by nejdřív. Stačí jenom nahodit těla. Hordu lidí, který by chtěli. To je hodně zvrhlá dekadence. Nová. Kdyby začali hrát, tak jsme pak by. Levá noha modrá. Svobodně jak vypadá. Tak vypadáváte oba dva teda. Raz, dva, tři, na shledanou. Takže když jsem tam nešel, tak jsem se neozval. Levá ruka modrá. Levá ruka žlutá. Třeba tohle je dobrá hra. Levá ruka červená. Pravá noha červená. Pravá noha červená. Ty půl. Jako začíná přituhovat, jo? Pravá noha červená. Tak tady to je S, jak to je, vole? Ne, počkej, když ještě jako. Pravá noha modrá. Modrá, pravá noha. Tu mám. Jo! Jedem. Fandíme s vámi. Levá noha zelená. Ale já bych jim se dal jít do plátno. Až tam budou dva. Tam budou dva, tak se budou. A obejdej tedy tak zelenou. Levá noha červená. Levá, levá, levá. Levá noha červená. Vidíte, to budou vidět, já ne. Levá noha zelená. Já se nedívám na lidi, ale začneme slova, jedno plátno, jenom se tři. Je krůžko. Tak točím. Jo, ty vám posuňte mě blíž k tomu hernímu plátku. Pravá noha modrá. Dobře, co jsme
zakročil do středa. Levá noha modrá. Jo, dobře, dobře, dobře. Uvidím, Martine. Vole, ty jsi debil. Levá noha modrá. Dobrý. Jo, hele, to je ale docela vtipný. Pirueta, Cindy. Levá noha červená. Jo, počkej, pravá. Vždyť se nedá si pravý straně. Jo, vtipně. A jestli je to stačí, tyhle.